Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's playe v ATS-ku, kde se nacházíme momentálně ještě stále v Colorédu, ale už se blížíme pomaličku a budeme možná přejíždět přes hranice a možná i v tomto díle, tak uvidíme, co nás ještě čeká. Zatím bylo Colorédo úplně špičkové a maximálně jsem si ho užil, i když je ten Texas plně nový a dost novější a je perfektní, propracovaný, detailní, tak ta prostě příroda, ty šílené horské cesty, které jsme tady měli, tak by to okouzlilo snad ještě více, takže uvidíme, co nás ještě čeká a nemine. A díky vám předem za pozornost, dejte like, pokud se vám video bude líbit, jako vždy, tradičně znáte to, díky moc všem za komentáře, za rady, i za tipy třeba různé, a za jeden z nich děkuji Lukáši M, a jeden z dlouhodobých členů kanálu, jednak mu moc děkuji za podporu, stejně tak i vám ostatním, a děkuji mu také za tip na mod, který mi doporučil v komentářích, a konkrétně se jedná o mod na satelitní mapu, a který vidíme zde, a nebyl už delší dobu aktualizován a nemá úplně ideální rozlišení, takže jakoby ta kvalita není úplně jakoby tip-top, ale přesto je to, myslím, úplně dobře všechno viditelné a vypadá to lépe než jenom celá ta černá mapa. Vidíme tu i názvy těch států a tak dále. Takže je to fajn, je to povedené, moc děkuji za tip. Mapka vypadá dobře, takže ji rád využiju. A pokud máte nějaký tip na nějaký super mod do ATS, můžete klidně napsat do komentů taky. Díky moc. No a jak vidíte, nacházíme se v Steamboat Springs. Blíží se večer. Takže někde bych tady měl asi to zakotvit a vyspat se. Pojedeme do Tesly asi a potom ráno případně vyrazíme s nějakou novou zakázkou, kam uvidíme, kam nás cesta povede. Máme 51 tisíc. No pomaličku polehoučku, ještě určitě musíme vydělat, ale pomaličku polehoučku už bych mohl začít přemýšlet o tom, že si pořídím nějakou garáž a... Nebo počkat vlastně, garáž ještě nepotřebuju kupovat, my máme... Nebo potřebuju, kdybych chtěl dalšího zaměstnance. Myslím, že v té první garáži, co máme tu vlastní, že tam je jenom jedno místo pro mě. Ale uvidíme. Každopádně blíží se to a už o tom začínám pomaličku uvažovat. A bude se to hodit a ten čas přijde. Teď už ale pojďme na to. Tady jsme to minule zakotvili, myslím, že jsme to i vytunili. Mám nějaký nový volant a nějaké změny a detaily v interiéru a tak dále. Takže nacházíme se zde. Pojďme to vše nažavit. Je na čase vyrazit. A je na čase vyrazit, ale nejprve je na čase se vychrápat. Takže kudy tudy, tamhle dopředu jedeme. Zase, že je to hustý provoz, takhle na večer. Počkáme si, tyjo, a to si počkám asi dlouho. Teď se tam vlezu. Jo, měl bych to stihnout. Připravte se odbočit vpravo. Když budeme spát, no. Odbočte vpravo. Ale než tam dojedu zase, tak nějaký čas uplyne. Já myslím, že to bude tak akorát potom. Možná samozřejmě vyrazíme ještě za tmy, ale... Tu největší část noci prospíme pěkně, odpočineme. Jeďte rovně. Připravíme se na další nějaké zajímavé zážitky. A jak jsme na tom s naftou? Nedávno jsme asi museli čerpat, protože máme dost. Já to jednak zapomínám a jednak se mi to v hlavě motá i třeba s ETS-kem. Takže tak. No ale jsem tady. Odbočte vpravo. To není Tesla, Tesla je naproti. No a je to za námi. Tady je... Ou, tady se nevyspím. Tady se dá pořídit garáž. A na mapce vám to ukazuje, že se tam dá spát, ale ne. A stojí 180 tisíc. Takže bohužel jsem tady úplně zbytečně. A myslím, že další nějaké místo na chrápání je... dost daleko z ruky. Že bychom vzali nějakou zakázku, ale já nechci jet přes noc, to zase já ani vy nic neuvidíte.
Leda, že by bylo něco úplně opravdu krátkého tady poblíž. Máme to podle vzdálenosti rozstřízeno. Do Fort Collins máme jet. Tady s takovou zdechlinkou za 2000. Rock Springs, to je zpátky, to ne, tam jsme jeli. Tohle také víceméně zpátky a do Wyomingu, tohle už je všechno prostě špatně. Špatně, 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 nic nevede samozřejmě tam, kde chci, aby to vedlo. To je úplná klasika v obou hrách. A ty vole, ani jedna jediná zakázka nejede směrem na východ a na sever. Všechny vedou buď zpátky, anebo... Takže co bylo to úplně první, ty prázdné palety, to nás tam posune, nebude to asi ani tak... Ty vole, to je hodně dlouhé. Doba jízdy 4 hodiny. To je pozdě do večera a to od doby, než až to převezmeme, což dalších pár hodin je, než tam dojedu a než to převezmu. To je špatně, to je všechno špatně. Takže, ale zase nemůžu riskovat, že se vychrápu a tahle zakázka už tady nebude a nebudeme se tam mít jak dostat. Někde na ten Fort Collins a tak dále. To je dilema s tím časem, mě to tak štve. Tak dámy a pánové, jedem. Rozhodl jsem se, že to vezmem. A uvidíme, no. Prostě buď to bude hnusná cesta, nebo to nebude hnusná cesta. A samozřejmě si tady ještě postojíme hodinku na červené. Nebo dvě, nebo tři. Na zelené. Než pustíme ostatní. A teď tady doleva. Tak. Cold brew. Něco chlazeného bych si dal. Momentálně. Pod lobby. Měl bych upalovat. Měl bych se snažit jet rychle. Samozřejmě nechceme úplně překročit limity a platit pokuty a tak dále, ale... Potřebujeme svištět. Steamboat Springs. Aj, tady nepůjde projet skrz to městečko malé, protože tady budeme mít 78 křižovatek. Tak se aspoň pokocháme, co tady máme, tudy jsme nejeli, takže uvidíme, co nás tu čeká a nemine. Zdravíme policisty naproti. 25 tady jenom navíc ještě, to je ještě lepší. No myslím, že většinu té zakázky spícháme přes noc. A buď tady někdo seká trávu, anebo tu letí vrtulník. A my opět tady stojíme dále. Pěkné městečko, to se mi líbí. Vypadá to tu zajímavě. Je tam venku nějaký kravál, no. Nějaká restauračka tady. A tak dále. A my míříme rovně stále. Že bych to tam, tam je nějaké odpočívadlo, že bych se na to vykašlal a dal se tam vyspat. Máme to po cestě teda. Stejně teď už. A já jsem tu zakázku ještě jakoby oficiálně nepřijal. Protože jsem nebyl v té firmě, takže jakoby nebudu mít pokutu, když prostě vyprší nebo ji neaktivuju. Možná, že to bude rozumnější. A třeba tam ráno pak snad budou nějaké lepší zakázky. Jedem! Tentokrát to bylo trošku rychlejší. Že bych se mohl rozjet nějak normálně. A kde to je? To je na opačné straně podle mě. Ty vole, zase ztracená 25. Kde člověk, aby... Pěšky šel rychleji možná. Neblikni, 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 prosím tě, neblikni. Tak, výborně, děkuji. No a tady je vícero možností, kde se vychrápat. Tam je i ten Walmart, kde teda máme tu zakázku převzít. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Takže dilema, vzít tu zakázku, čapnout to a jet tam, anebo se rád vychrápat a mít odbočte jistotu, vlevo. Že... Že pojedeme přes den. Připravte
Tohle ještě je dost času, ještě je dost času. Já jsem myslel, že nám to potrvá déle se dostat pro tu zakázku. Já tam asi zajedu pro ní. Ale tady se ještě stopneme párkrát. Co to je tady za nějaký ranč, takový... Taková brána tam dřevina. Teď jsem se... Tyvo, tam jsou nějaké lanovky nebo něco vepředu. V dáli, to asi neuvidíte, když přímo uříte oči, tak možná ano, tam to frčí. A už toho rozdutí možná lituju. Že bych se na to vykašlal a šel spát. Já nevím. Já jsem nerozhodný člověk, ty vole, ta červená už mě tady sere, ale to je snad 2 hodiny už, co tu stojím. To se snad ani nepohne. A pozor, vida. Přeci jen ano. A kde to máme? Tady je ten Walmart. Tamhle taky možnost se vyspat někde. Jedem. Konečně jsme na místě. Jedem, jsme na místě, kloboučku. Hop. Je to tady, ještě pořád to nevypršelo a berem to. Jdeme na to. Je to sice dlouhá zakázka a pojedeme potom v noci, ale... Užijeme si západ slunce alespoň. Coca-Cola tu neberem. Tu si nechte, my jedeme tady někde dozadu. A pořád to nevidím nikde. Tady to máme. Prcka jednoho. To bude divné jet s takovým prckem, to ani nevím, jestli jsem něco takového vezl, takového prťavého. Možné je všechno. Jen si to nevybavuju, ale myslím, že jsem se tomu většinou vyhýbal, protože to není dobře placené. Můžeme jet. Takže... Kudy tudy, ale dá se to tam objet, anebo si to musím vytočit a jet zpátky? Jo, tam je šipka, tam to má být průjezdné, i když to podle té mapky vypadá, že není. Že tam je to tmavě oranžové celé. Možná, že tu jsou nějaké křížky a že tu nepůjde projet. A já si myslím, že asi ano, takže opatrně. Ne, tady nepůjde projet. To jsem udělal zásadní chybu. A nebo jo, bude. Bude. Já jsem se úplně lekl. To si nevšiml, že tam je ještě ta šedá zóna. Odbočte vlevo. Takže dobrý. Tady nějaký zajímavý ten. No podívejme se na to i zvenku, jo, zastavíme se tu na cestě. Taký horský resort. Udělejme rychlou fotku, ať to zbrzdím ještě víc. Ne, tady čas neplyne. A udělejme si fotku tady s tímhle strpajzlíkem. Bob's Corn. Pumpkin Farm, OK. And Pumpkin Farm, takže kukuřičná a dýňová farma. Luxus. Tady taky. Tam vidíme ty lanovky, o kterých jsem mluvil předtím. Steamboat Resort, Tickets, Passes. Kam to vede, ale jako to nevypadá, že by to vedlo někam. Ty vole, nevím. Že by to byla pro ně jenom taková zkratka, to tady nevypadá tak, jako by, že by to bylo využitelné. Typickým lanovkovým způsobem, ale budiš. A... Kamera a jedem doleva. No, máme 7. A 200 mil před náma. Za nuzné 2000. Odbočte. Ještě tady bude muset projet asi 67 křižovatek světelných. Fuu. Myslím, že jsem se měl vyspat. Teď už je ale pozdě, pichá honit, jak se říká. Takže frčíme, držte se vlevo, nemáme na výběr. Potom odbočte vlevo. Tak, blikni mi krásně na zelenou. Odbočte až toto vlevo. Plynule projedu. To se mi tady asi nepoštěstí. Motorkář před námi. Tady fičí spousta. OK, zase sedím nějak vysoko zatraceně. Ty vole, já ho rozmáznu.
řešil kameru a pořád jsem popojížděl a mám skončil pode mnou. Jedem. A jedem. Ty vole, ti se málem rozslákali. Padalo tak jako relativně natěsno. Riskovali výměnu laku zájemnou. Tady slunko pálí do okna. Don't text and drive. To je značka, která je tady často. Všude možně. Tady byla trošku ve zkrácené podobě. Aha, 55. Konečně se můžeme trošičku protáhnout a rozjet. Kolik to má tun? 7 tun. A vezeme prázdné palety. To jste jako co teď vymyslel? A pozor, už se rozjíždí. Říkám ti, on přijíždí do toho rychlého pruhu a ještě pojede pomalej, než jel v tom pomalém. Nakonec to rozjel. Route National Forest, další nějaký národní park, národní les, uvozovka. Netáhám to na tu 13, i když máme tak jakoby lehký ten návěs, ale zase jedeme do kopce. Když se to nezdá, tak frčíme do kopečka. Pěkné lesy tady, ale jenom 50. V tom Coloradu je to hodně omezené ty rychlosti oproti Texasu, kde tam všude i v místech, kde byste si řekli, že to bude omezené ta rychlost, tak tam fičíte ty vole brutálně rychle. Tak v tom Coloradu tady většinu cest, co jsme jeli, tak jsou hodně rychlostně skrouhnuté. Dokonce bych řekl víc jak v ETSku, a to je co říct. Tady v té Americe to většinou je takové benevolentnější ty limity. Tak svištíme, tady naopak sešu. Stopečka pěkně. Dívám se, jestli tady nevidím nějakou fotopříležitost, abych nic nezmeškal. Pravděpodobně už jsem zmeškal. A je 19.30 a ujeli jsme 30 mil, no, tak to tam budeme tak ano, jak hra napovídá, před půlnocí. Tak doufám, že se tady bude zmývat trošičku později. Ty vole, bacha. To se nezdá, ale jedeme docela rychle a tohle, wow, se to naklápí trošku. Mě to vyděsilo úplně, že to převrátím. Wow, co to je za skála tam před náma? A pozor, 60. Yes. Ty vole, je to jenom skála, nebo tam je nějaký hrad? To bych tady v Americe nečekal asi, takže asi spíše ne. Orlí hnízdo. Nebo jak se jmenoval ta nedobytná pevnost z Game of Thrones, která byla takhle vysoko nahoře. Pěkné je to tady se západem slunce. Jsem myslel, že tam něco běží přes cestu a to tam jenom ten sloupek s tou bílou mrškou. Se tam pohnul. Vypadalo to, že tam něco pohybuje skrz cestu. Nikoliv. Wow, tohle jsou asi pěkně staré vedení to vypadá. A především po té pravé straně, ty vole zatáčka. Už to pobere tu 13, když ji moc nepotřebujeme, ale pojďme takhle. Koňský ranch. Připravte se odbočit vlevo. A paďoch. A vlevo? Do dalšího národního parku, Rocky Mountain, jestli jsem viděl dobře. Odbočte vlevo. Odbočím vlevo, madam.
Rocky Mountain National Park close to commercial vehicles. Pokutka! Tady tohle, jestli jsem četl správně údajně, cesta uzavřená pro komerční vozidla. To znamená pro mě. Možná kdybych bez návěsu by se to nepočítalo, ale s návěsem podle mě ano. To podle mě je i v ETSku, jak je Grossglockner, tak tam by také to mělo být neprůjezdné pro taháče z návěsy. Vypadá to tu parádně. Je tu i možnost se vychrápat, což tady během zakázky jaksi nemůžeme. To bychom nezvládli a nestihli, je to krása. Je to krása. Dokud ještě máme trochu světla, pojďme zkusit udělat aspoň nějakou jednu fotku. Podívejte se tady na ta jezera a to. Vypadá to parádně. A do té doby, než se pokusím udělat nějakou fotku. A pak mě mé nefotografické oko zklame. A nedokáže zachytit nějakou pěknou scenérii. Ty, tam je nějaký bizon. Hezky. Tak to vidím snad poprvé ve hře. Pěkné skaliska. Hele, tam je ta potvora. Tak kdyby se proti vám rozběhla, tak máte po srandě ranč. A cože? Řezník. Řezník. Místní čerstvé produkty, otevřeno denně od rána od 8 do 6 do večera. Tak chudáku, asi to budeš mít taky brzo za sebou, co? Už se k tobě blíže nedostanem. Pojďme tedy zpět sednout do mašiny. Frčíme dál. Ale 40 ne, to mi teď nedělejte. Co mi teď nedělejte? Je to už tahle cesta, anebo entering? Teď vyjíždíme, takže teď možná. Otázka, jestli mě musí chytit příčinu, anebo jestli to hra automaticky udělá, tak jako to dělá s červenýma na křižovatkách. Entrance fees, OK. Je to spoplatněné, tak možná, že prostě jenom zaplatíme a můžeme tam projet. Jo. Pokud sem nemáš oficiální zakázku, musíš se otočit a vrátit se. Na stranou. Jedem. Jedem. Zdráme. Zatím dobrý. Zatím dobrý. A my tu pojedeme v noci a nic neuvidíme. Tady se něco děje, ale před náma. Tady měl asi někdo akutní sranec nebo něco? Ne. Zdá se, že nějaká porucha. Pojďme si, ne, zhasnout světla, ne. Pojďme si dát dálkače, ať aspoň něco vidíme. Ty vole, tady bude zase jak na sval provoz, ne? To profrčíme. 35, o můj bože. Pokuta za nepovolený průjezd návěsem 1380. Ojojoj, to je polovina té zakázky. Ale nevadí. Tady u téhle zakázky nešlo ani o peníze. Ty byly i tak bídné. Tady u téhle zakázky šlo o to, abychom se dostali na východ. Ideálně ještě před nocí, což se nepodaří. Tak si dáme takový noční průjezd. Tady tímto. Průsmykem. Pacha na zvěř. Pacha na divou zvěř. Jen by to nemělo být automatické ta pokuta, mělo by to být pouze pokud, já nevím, vás prostě přistihnou. Žádná kamera tam podle mě nebyla a žádné policejní auto podle mě taky nejelo kolem, ale kdo ví, možná jo. Jenom jsem si toho nevšiml. No. Jako asi to bude stát za fotomod a ruční změnu denní doby, protože jo, tady prostě jedeme, vidíme metr kolem sebe, nic jiného.
A myslím, fotopříležitost, návštěvnické centrum v Národním parku Skalnaté hory, ty vole. Tak jako... To je někde hodně vzdálené, asi podle mě. Což je drsné. Takže si dejme den. A podívejme se tady. To je hnedka trošku rozdíl. Tyhle, to musí být nádhera se tady projíždět za světla. No ale jenomže zase, kdybych šel spát, měl bych jinou zakázku a jeli bychom třeba úplně někam jinam. A vůbec bych se tady nedostal stejně. Takhle to uvidím aspoň ve fotomódu. A... A nebo trošku prostě jakoby v té noci aspoň něco. Takže jako všechno má svoje pro a proti, no. Člověk to sice si může říct tak, že kdybych se dal vyspat, tak to budu mít v pohodě, jenomže bych tady třeba vůbec ani nemusel jet tím pádem, že ano. Protože by nás to vedlo někam jinam, ale je to pěkné, je to pěkné. Tamhle je nahoře ta fotopříležitost nějaká, takže tam vyjedeme postupně. A já doufám, že jedna... Objevil jsem vyhlídkové místo, nevidím nikde vyhlídkové místo. Určitě bude ale na opačné straně. Nikdy jsem ještě nezažil vyhlídkové místo, které bych měl na stejné straně jako jedu. To jsem prokletý snad asi, protože to není možné. Všechno je vždycky na opačné straně. Jako stejně už je tma, takže teď už nemá cenu spěchat, protože prostě proč? Takže tam pojďme sjet a uvidíme, co uvidíme, jestli něco uvidíme. Alpine Visitor Center. To je to návštěvní centrum, to je ta fotopříležitost. Ale bohužel myslím, že když dám tu video příležitost, tak ono to bude brát tu denní dobu a ukáže nám to všechno jakoby tak, jak to je teď. Za tohoto času. Takže v noci a nepůjde vůbec nic vidět. Jako... Super! Silnice v Skalnatých horách. Nádherná. Krásná. Černočerná tma. Tyhle, nemenoval se tak... Nemenoval se tak nějaký film? S Vin Dieselem? Mám pocit, že jo. A nebo si to pletu a mám to je ještě hezčí, no myslím, že to můžu rovnou escapenout, že tady nic vůbec neuvidíme. Pojďme se aspoň tady na to středisko podívat v tom fotomodu. Jako budu se snažit prostě už to opravdu kašlu. Pro příště, když se to znovu stane, tak ať se bude dít cokoliv, vždycky se dám prostě kdekoliv, jakkoliv vyspat a nepojedu už prostě nikdy v noci, protože pro ten let's play to je o ničem, úplně o ničem, nikdo nic nevidí, nikdo nic z toho nemá. Podívejte se, jak když já to tu rožnu, jaká je to prostě najednou nádhera, co všechno tady člověk vidí a cesty a baráky a okolí a přírodu a všechno možné. A takhle z toho máte úplně s prominutím hovno. Takže tak, návštěvnické centrum vyfoceno. A bohužel jsem se tak postavil... No, na tu video příležitost. Nevadí, nevadí. Pokochat jsme se pokochali, jedem. Už se chci vyspat a dočkat rána. Ty vole, teďka je úplná tma, protože máme vypnutou tu mršku. Tak, jedem. Tady nevidím už ani na krok. Padáme odsud. Vypadá to, že nikde nic. No, ještě 65 mil. Vypni se, blinkre zatracený, co se děje? Proč mi to pořád bliká? A shit. Co se to děje? Nemám výstražné, ne? Co to děje? Kačko jsou výstražné? Ne. F-ko jsou výstražné? Aha. Tak to nevím, jak jsem stisknul. Když se mi zdálo, že jsem se klávesnice ani nedotýkal, ale budiš. Vyřešeno, záhada vyřešena. A pojďme se hrabat do kopce.
Scenic Overlook. Jo, Scenic Overlook, který nám je asi podplatný. A to už máme vyfocené, to už nepotřebujeme. Potřebujeme jenom tohle. Nádherné údolí, ty vole. Podívejte se na ty hory. Krása, krása, krása. Jedna fotka aspoň. A teď zpět do Mordoru, do temnoty. Tyhle zase. Teďka jsem dostal pokutu za rychlost, protože tady mi všechno bliká, ty vole, samo od sebe. A já jsem se teď nesoustředil na rychlost a soustředil jsem se na to, co zase mi kde bliká. Osvětluju všechny dálkáče, ale chci aspoň něco vidět. Máte smůlu, hoši. Teď tady teprve podle mapky přijdou serpentiny šílené. Jdeme krokem úplně. Možná je to bezpečnější, zvlášť v noci. Ale vypadá, že jsou to takové táhlé ty zatáčky, že to nebude nic šíleného. Tentokrát zase pro změnu levá. A kotrcáme se pomaličku k cíli. To 4 do rána, myslím, máme nejzazší termín. Který se tam máme zjevit s nákladem. Tak to stihnem, to stihnem. Tady vidět, jak to v noci je pěkně osvětlené, ty hrázící sloupky tedy. Dobrý, takže dvě pokuty. Jedna za to, že tady nemám vůbec co dělat, jednak. Druhá za rychlost, protože se mi tam zase rozblikalo všechno a snažil jsem se to vypnout. Takže už máme jenom v těch dvou pokutách více peněz, než kolik nám vydělá tahle zakázka. Ale to jsou detaily. To jsou detaily. Jedu. Neplatím, nemám tady co dělat, neviděli jste mě, neprojíždím tady, spíte určitě, díváte se tam na fotbal nebo na něco. Opustili jsme to, takže jenom jednu pokutu jsme schytali. Bylo kruté, kdyby nám to tam naplácli ještě vícekrát. Ale 35 tu zůstala. Takže o moc rychleji. Loveland. Tak to je zajímavý název. Města nebo vesnice. Tady bacha, raději zpomalit. Big Thompson River. Někde tady bude. Kolem nás. Pravděpodobně. Nikdo už tady nejede. Jsem tu osamocen. A pozor, přede mnou. Už tam vidíme i nějaké osvětlení. Možná se blížíme k civilizaci. A civilizace znamená semafory. Turist info, turistické info tady si zavřené v tuhle chvíli. Byly nějaký sochy nějakých medvědů či co. Rychlostní limit se nám zvedne aspoň na chviličku. A budeme tam. Neblíkej na mě, já vím, že svítím dálkovým a teď už jsme vlastně mimo, takže můžu vypnout. A opla. Ne. Blinker ještě ne.
Tady ještě neodbočujeme až na té druhé. Za chviličku. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Teď už odbočujem, respektive až bude zelena. Hoši, vy se mi tu neserte teďka. Vy máte zelenou jenom, když máte volno a nemáte tu volno, protože tu jedeme my. Táhněte, táhni! Zkusíš do mě narazit. Zmetku jeden. Zatracena. Otazníček nějaký máme po cestě. A bevel jsem Fort Collins. Tak obel. Už jsme tam, už jsme tam. Wow, takových hřbitov tady kolem cesty. To je docela hardcore. Tyvo, to nevím, no. Jestli bych tu jako v noci šel se projít na procházku kolem hrobu. Zajímavé teda. Zajímavé. Ani prostě žádná jakoby, jo, nějaký plot nebo něco. Prostě vyloženě. Jste na hřbitově. Všude kam oko dohlédne. Hřbitov, to je zajímavé. Nevídané. A dva otazníčky dokonce. Jeden odemknu po cestě podle mě, ani nebudu muset zjíždět. Držte se vlevo. A druhý je až za místem doručení. Personální agentura a teď někde už táhní mapu potřebuju, tady už, jo. Jeď. Jsme tady, živí a zdraví. Jo, jenom o pár tisíc chučí, ale teda. Takže to tu pojďme fouknout. Hotovo konečně. Kolik za to máme teda? 2000 něco, že? Jestli se nepletu. 2795, podle mě jsme za ty pokuty dohromady dostali více. Flyster, no co se dá dělat. Ale přežili jsme, dostali jsme se do Fort Collins a teď už tady snad bude nějaká zakázka, která nás povede na Cheyenne a směrem do Wyomingu. Což by bylo fajn, jako samozřejmě tu máme, můžeme ještě jet na jich. Denver, Colorado Springs, Pueblo. A potom se vrátit do Nového Mexika, a potom je tady do Arizony, ale jako těch možností je miliarda. Takže zase se asi rozhodneme podle zakázky, no. Pokud bude zakázka nějaká směrem dolů, tak pojedeme asi dolů. Pokud nahoru, tak nahoru. Ještě odsud vysmáhneme. A sjedem si tady kousíček. Kousíček si tady sjedem na odpočinkové místo a vychrápat se tam, ať jsme připraveni. Otázka, jestli držte se vlevo. Ne, je to dál. Ne, dobrý. Myslím si, že tady je nějaká světelná ještě. A my tu máme červenou a je tam i prodejce taháčů Freightliner. A ten mám odemčený už, nebo ne? No nevadí každopádně. Jo, Freightliner asi mám. Tyjo, ta červená šipka už je červená brutálně dlouho. Už jenom ty centrální červené svítí dlouho. A ta červená šípka tam byla kilometr předtím, než jsem se vůbec přiblížil k té křižovatce. Mamma mia!
Ty vole. Co je tohle? Nějaká klinika? Zdravotní středisko, aha. Odbočte vlevo. Vypadá pěkně. A objevili jsme Freightliner. Což nás teď úplně nezajímá. Nás teď zajímá spánek. Spánek je tady. Takže to tu parknem. Třeba sem někde. A. Jsem úplně ideálně v pruhu. Ale ta hra to bere jako, že jste v tom místě na chrápaní. Takže to je, je to dobrý. Takže můžeme odsud vysmáhnout. Vypnout motor a podívat se po čase zase, jak se daří firmě. Takže na to mrknem, máme tu možná nějaké pozvánky další. Pozor, 748 tisíc kilometrů, ETS 345 tisíc, ATS, to jsou veškeré souhrny za měsíc. Celkově máme na to 7 milionů v ETS, 1 200 000 v ATS dohromady. 10 tisíc zakázek v ATS, 1600. ATS, v ETS jsem řekl špatně předtím. Pojďme na zaměstnance a je tady žádost Jakub Kyté. Rád by se připojil, nejezdí každý den, ale párkrát do měsíce zapnu. Bohatě to stačí, vítej. A připojí se k nám také Martin. Nějak se to zasekává. Slex 1984, wow, to je nějaké hodně zbržděné. Nazdar moto, už dlouho jsem tvoj fanda, rád bych se přidal do tvojej firmy, odjazdil pár kilometrů a pomohl firmě rast. Výborně, děkujem. A Charboard je dnešní poslední přídavek do firmy. Tyvo, mají to nějak zbržděné úplně, brutálně. Všechno strašně dlouho načítá. Takže tak. Tady ještě jednou profil firmy a nás teď zajímá... Co nás zajímá? Statistiky nás zajímají asi, ne? V tuhle chvíli. Můžeme mrknout na státy a jsme v únoru. Německo, Francie, Polsko, Česká republika 8, Slovensko 20, to je ETS, ATS a 8, Česká republika 15, Slovensko. Takže tolik ATS a když se podíváme na statistiku firem, tak tam jsme v únoru. V celém světě na 83. místě, top stovka je pěkná, pěkná, Transnortesul vepředu. V ATSku jsme na celém světě na kulaté 50. Takže pěkné 50. místo přímo. A můžeme se teoreticky podívat i na celkovou statistiku. Jestli se nějak posouváme kupředu. Problém je, že od doby, co se dívám vždycky naposledy, zapomenu, jak jsme na tom byli minule, takže ty vole, nevím, proč jsem to nenechal nejdřív na ATSku, no nevadí. Každopádně, počkáme si, než nás to najde, protože tady jsme tradičně samozřejmě níže tím, že jsme nová firma a jsme na 562. místě, takže pamatujte si to někdo a příště, až se budu dívat, tak mi to stejně nepomůže, protože si to musím zapamatovat nebo zapsat já. Takže 562. místo celkově v ETSku. A přepneme se do ATSka celkově. Tam budeme, když budu trpělivý, OTR tracking. 330 milionů. Ladybird tracking. OK. A 653, což není vůbec špatné. A máme tu i několik dalších českých firm kolem nás, Exekutor a Moristerka. Dobře. Takže to máme statistiku firm. A teď nám zbývá statistika kolegů. Tak jak jste na tom, dámy a pánové? V ETSku v únoru Mates 62 tisíc, Michal Hora 58, Mystical 49. To je brutální počet, top trojice. A ještě tady máme v top 10 Votroka, Pavla Soukuba, Václava Kestnera, JP Čech, Bob Novas, Zlatovlásku, Tomáše Jantoše a Dave načíná druhou desítku.
Takže všechno úctyhodné, počty kilometrů, výborné a celkově, když už jsme v tom ETSku, tak zůstaneme v ETSku, dáme celkovou, tam vládne Dutom před Bobem Novasem a Borasem a Mr. Gale, Mlok, Mates, It's Bavko, Tomáš, Rokosi, Freddy a Dave 92 je tedy ten, který uzavírá tu top desítku, takže celkové počty také šílené. To je celková ETS a teď se přepneme do celkové ATS, tam vévodí otec, tedy Molda Senior, 160 tisíc. Na druhém místě za ním Dutom, se kterým se přetahují 147 tisíc, druhé místo Vensa 99 tisíc. Na třetí pozici potom Flashminator, Trevor, Dekol, Baldafor, Lukáš Rod, Tomíňo a DJ PJ Roman. Desítka 38 tisíc. A únorová statistika. Dutom naopak před otcem Vensa druhý. Tomíňo čtvrtý. A tady tedy zbytek. Takže 19. místo. Jsem tu. V ATSku. No, tak to bychom měli, co se týče statistik. Myslím, že jsem na nic nezapomněl. A na Zeď jsem zapomněl. Tu jsme většinou začínali jako první. Tak pojďme mrknout, co tu máme. Od Venci, jeho mimoni v Britské Kolumbii. Jsem si nemohl vzpomenout. A tady Rudy a jeho, jen tak jsem zkoušel skin poprvé, jako vytvořit si vlastní. A Molda Logistic SRO, zeleno-černé, takové plameny jakoby a IKEA návěs. Pěkně Rudy, super, reprezentuješ, díky. A nová mašinka Lamiho, zajímavá barva, taková zeleno-žlutá, solidní. A Rybo, zdravím z Běloruska, soudruzi, pěkně správený mod a panelákové královstvo. A vrtulník. Vypadá to dobře, Lukáš Maščuch. Nehoda letadla? Jo, tady na druhé fotce, já jsem to hledal tady. Tady je, tak nepříjemné. Nesmetlo žádné auto naštěstí. A tady už výstavní kousek Zdeňka Karola v Norsku. Carlsbad, City Limit Elevation 3110. Pěkná výška. Texas. Bodky. A je tu někde Jury Vips? Jsem v Tallinu. Možná ho najdeš. Fko nás zdraví z Tallinu. Právě nějaký stadion. A Dutom, zdravím kolegové, pro ty, co také hledají achievementy v ATS, například Track Racing, který jsem osobně dlouho nemohl najít, tak je tady skrytá cesta, je sice za bariérovým zátarasem, ale dá se projet, je blízko Tasconu v Novém Mexiku, takže i závodní trať, kde se může člověk prosvištět a není, myslím, jediná, protože podle mě v Texasu by měla být jedna také, takže těch skrytých věcí je ve hře hodně. A tady, kam to odpálíme? 75 put. Ty vole. To je macek. To je macek. Karup, Dánsko a Dave 92. Flashminator ve Washingtonu. Konečně poslední eventová zakázka. Jo, to je ten Valentín. Speed limit na VOTR zakázky je dost otravnej. Václav Kastner, španělské Bilbao a parkování v přístavu. Tak, takové jsem opravdu ještě nezažil. To je natěsno. Docela uzoučké místo. Ty vole, jo, takhle tady ještě vjet přímo mezi ty kontejnery. No, to je docela husté. A Václavův fotoulovek z Francie, fotbalový stadion v Nice. Pěkně. Pepisi.cz, ahoj všem, omlouvám se kolegové a kolegyně, ale řešil jsem upgrade PC a trošku se to protáhlo. Nicméně jsem zpět a jdu makat, vidím to na pořádné přesčasy, šťastnou cestu i tobě. Paráda, vítej zpět. A tady nám Dutom NASA, Houston, Texas, tam jsem byl, vesmírný kontejner, ten jsem ale nevezl, myslím. Dále pak speciálně upravený leton Boeing 747 s raketoplánem, váha přibližně 110 tun a délka 37,23. Pěkně. Zajímavé. Cesta jak do Finska. Ouni pohja? Žeby? A pozor! Náčelník kmene Šošonu, Washaki,
vlastním jménem Pinakuana. Jeho socha je před Wyomingskou univerzitou v Laramie, což je myslím nedaleko od místa, kde jsem skončil já. Myslím, že tam je ve Wyomingu Laramie kousek severněji. Zdeněk Karol a někde na Ukrajině. Ani cesta tam nebyla na navigaci. Až tak? OK. Konečně nádrž 2600 litrů a dojezd 8250 km naložený. Pěkně. Lukáš Rod přijet do jednoho z měst, která diktátorská parodie na člověka navždy proměnila k nepoznání. A pozdrav z Roswellu v Novém Mexiku. Zdravíme, zdravíme. A tady ještě Lukas Bru a jeho návštěva s valentýnskou zakázkou v Los Angeles. Tak to bychom měli. Děkuji vám všem opět, že jste aktivní na té zdi a dáváte tam zajímavé zážitky a fotky a screenshoty a tak dále. Já se budu pro dnešek loučit. Děkuji vám za pozornost. Hoďte like, pokud se vám video líbilo. A příště zase naviděnou. Naslyšenou.